Kapitola 0 až 20b, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Zase budeme počítat, nebo spíš dopočítávat pyramidy, ale tentokrát tady máme menší nápovědu. Hm, tak musíme lépe počítat. Tak první pyramida. Sčítat nemohu nikde, tak musím rozkládat. 13. 13 rozložím na 10, plus. správně 3 a už mohu sčítat. 3 plus 2 rovná se 5. Zkontroluji to nahoře. 18 rozložím na 13 plus 5. 13 plus 5 rovná se 18. První je spravená pyramida. Jdeme na druhou. Sčítat tady mohu. 1 plus 10 rovná se 11. Výborně. No ale tady musím rozkládat. 9 rozložím na něco a 1 na 8 a 1. 8 plus 1 rovná se 9. Druhá pyramida spravená a třetí. Tady k tomuhle se nemůžu dostat sem rozkladem. 17 rozložím na 4 plus 13 a 13 rozložím na 3 plus 10. Podařilo se nám spravit všechny pyramidy. Doufám, že jste pochopili, jak jsme u toho uvažovali, no a teď se puste do práce sami.